Einstorovou zavál! Bráníte branku Slávie, tak se tam natáhnu, vole! Jak Rumsežovo péro, vole, když se manka svíkne! Co to bylo, vole? Ten se s mankou přece nepíchaj. Kdo to má? Kdo to má? Tak kde to? Teď mě tady nachcali do bruslí! Všichni, vole! Udělám vám z té vaší šance, lidi peklo. Mám známosti na svahu. Prosím? Na svahu, na svazu! Samozřejmě mluvím o štěničí pitbula. Kdo si představoval čivavu nebo nějakýho jezevčíka, je buzna! Za 5 minut na ledě. Kdo to má? Kdo to má? Máš tam slavistický srdce? No jo, mám tam slavistický srdce! Dobrý den. Ty děvko. Je to tady zelený, jak listy od salátu. Kdo to má? Zamilovala jsem se do Hrouska. Do toho hovada? Jestli chceme, aby se něco změnilo, tak se musíme posrat. A je to tu? Lajna 2 od 24. září na televize Seznam.cz.